Takže vy, kteří mě neznáte, vězte, že jsem specialistou na vyprávění zenových vtipů. Vysoký blondýn Li a malý podsaditý černovlasý Tu po celotýdenní práci usoudí, že by se měl jít věnovat zábavě. Tu prosazuje operu, ale Li má jiný názor. Rád by se podíval do kabaretu. Oba muži tedy vyrazí magickým večerem do kabaretu. Již první číslo muž s krajtou oba dva pobaví. Li tedy objedná odlivku likéru s gekonem. Vystoupí zpěvačka, komička. A posléze tu cítí, jakoby atmosféra houstla. Jakoby cosi zvláštního ten večer přicházelo. A opravdu, na pódiu vstoupí břišní tanečnice a tančí bajadéru. Li je fascinován. Tu pozoruje svého přítele, jak je hypnotizován břišní tanečnicí. Li pomalu vstává a blíží se k tanečnici. Tu z posledních sil odvede Liho z kabaretu. Tu ho drží doma a dává mu odvar z čínské břízy, aby Li zapomněl na toto setkání. Ale čaj na Liho nefunguje. Tu ví, že musí přítele odčarovat. Vzpomene si, že recept je jednoduchý. Když spadne mrtvý zmrzlý pták ze stromu, je třeba vykopat kořen tohoto stromu. Vyjde tedy do lesa a po 14 dnech chůze tu dospěje k útesu. A tam spadne mrtvý zmrzlý pták přímo k Tuovým nohou. Tuo 4 dny v zmrzlé půdě vykopává kořen, pak tento kořen přinese domů. Vloží do kameninového hrnce a přilije 3,1415 litru minerální vody z vrtu doktora Duku Funa. Osm hodin pak vaří na sporo.
po 8 hodinách vhodí 3 jasmínové květy a ještě 2 hodiny vaří. Pak ponechá až do úplňku odležet. Za úplňku víme ebenový kořen a několik dní z něho rydly vytváří amulet v podobě Buddhova zubu. Tento amulet pak navlékne na řetízek a vloží nemocnému Liovi na šíji. Li hovoří k Tuovi. Vidím za velkými dunami, jak břišní tanečnice mizí. Ozve se hrom a ona hoří. Tu se usmívá. Ví, že přítel je vyléčen.